Ahoj, děti, podíváme se na stranu 51, na úvodní žlutý rámeček. O čem pak to je? Základní převody, jednotky délky. Tak vidím tady jednotky délky. Milimetr, centimetr, decimetr, metr. Ale jsou tady šipky tam a zpátky a nějaké desítky. Tak tomuhle moc nerozumím. Základní převody. Půjdu se podívat na video, to mě to vysvětlí. Tak. Milimetry, centimetry, decimetry, metry, to jsou ty základní jednotky. A tady, 10 mm rovná se 1 cm, to je jasné. Tady je to napočítané. Milimetry, 10 mm rovná se 1 cm. Tak, teď se rozsvítil. 1 cm rovná se 10 mm, zase zpátky. Aha, a teďka tady ta desítka. A já začínám rozumět tomu, co to je, tady znamenají ty desítky a tady ty šipky. Když z milimetrů převádím na centimetry, tak protože 10 mm rovná se 1 cm z menších jednotek na větší, tak jako kdybych dělil deseti. Ubírám nulu, vidíte to? Dělím deseti. Nula tam zmizela. A zase zpátky, 1 cm rovná se 10 mm, z větších jednotek dělá menší, tak tady ta nula přibyla, takže vlastně násobím deseti. Tak teď jsem zvědav, jestli to takhle bude fungovat i dál. 10 cm rovná se 1 decimetr. Centimetry 10 a dohromady je to jeden decimetr. A teď by to mělo být i zpátky. Jeden decimetr rozdělíme na 10 cm. Výborně. A zase nám tady hraje roli ta desítka. Když z menších převádím jednotek na větší, to je tady, nula nám tam ubyla, čili dělím deseti, a zase zpátky, když z větších převádím na menší jednotky, nula mě tady přibyla, tak násobím deseti. No a teďka už jenom potvrzení, jestli to bude tady mezi decimetry a metry, tak i tak. 10 decimetrů rovná se 1 metr. Tak, a na svinovacím metru decimetry 7, 8, 9, 10 a je to dohromady ten 1 metr. Mhm. Teď se rozsvítil, a teď když ho rozdělím zase zpátky 1 metr, rovná se 10 decimetrů. Tak, výborně. Takže zase nám tady hraje roli ta desítka, takže si to ukážeme. Když z menších jednotek převádím na větší, nula nám tady ubyla, dělím deseti, dělím když z větších jednotek převádíme na tyhle menší, přibyla nám tam nula, násobím deseti. Takže fajn, myslím, že jsem pochopil tu základní převodovou, jednotku, převodovou tabulku jednotek délky.